báječný plán, že, Flošene? Važte si, že jste jeho součástí. Je to celé tak obludné. Bude tahle vaše mašinka pěkně pohromadě do zítřejšího večera, že? Víte, co bude následovat? Když ne. Já to nechci! Ať se mnou uděláte cokoliv, nebudu pomáhat s tou obludnou zradou! Dobře, jak je ctěná libost. Teď mě napadá, jak velice mě těší, že tu s námi bude i vaše dcerka. Olivie? Představte si mé bezesné noci, kdyby náhodou došlo k tomu, že se jí něco stane. To nesmíte. Dělejte, Flošene! Jak rád jsem se jí. Hydříte! Hydříte! Z čerstva křepce jako vždy. Stejně se znám. Víš, co s tím. A nezbabrat. Nezbabrat. Nářadí kolečka, volka, stejnokroje. Máš, hydříte! Mažu, ičím.